hned 3-2. Bude to boj, ale vyhrajeme. A je hezký, že se do toho našeho typování zapojujou i holky, že to ano, není ano, doména ano, jenom ano. Nás chlapů. Ano. Což je takový jako předsudek, ale stát se to může. A holky v tom mají cit a možná se vyznají lépe než pánové. Hokejste? Určitě. No tak to 100%. Hltáš muziku Evropy 2 a chceš o ní vědět víc? Potřebuješ nutně vědět, co jsme hráli. A to třeba i měsíc zpátky. Najdi si na Evropa2.cz záložku playlist a budeš přesně vědět,